Dobre, keď sme takto, tak ja by som dal hru, ktorá sa volá Pár slov, kde každý má vlastne presný určený počet slov z hercov. Ak to konkrétne 1, 2, 3 a 5 slov. Akurát si musíme povedať nejakú situáciu, v ktorej sa ocitneme a v ktorej si rozdáme aj role, kto bude mať koľko slov. Čiže otázka je, že jakú situáciu by mohli oni 4 riešiť? Čo by sa nejaký dej, hej? Jakú situáciu? Skúste vymyslet. Ako? Dobře, ale jako předtím nebo potom? Že potom už to asi... Au. To je akože, to je dobrá otázka, bude to teda akože vyšetrovanie toho pádu letadla, čo by teoreticky mohlo byť? Alebo teda... Alebo že se blíží. No jakože letadlo řešení, že je problém. Dobre, no, tak a rozdielme teda si roli nejako, čiže mal by byť asi pilot. My jsme prostě 4 cestující. Áno? No dobre, chce byť niekto aspoň letuška? Já myslím, že... Jo, dáme dva cestující pilot a letuška. No, tak by mohlo byť celkom tak, no. Dobre. A teraz si povedz 4, nepadem do 3-4 někam takhle. A letuška, kafe někdo? Letuška, takto, koľko by mala byť letuška slov, rozmýšľam, to by mal mať najviac. Možno by bolo dobre, keby ten jeden cestujúci mal len, alebo pilotovi dáme jedno slovo. Nie, pilot by mal mať 2 slová, to by to mal byť podľa vás pilot. Ach jo, já jsem chtěl letět. Jo. Tak leď, já budu pilot. Tak jo. Dobre? Tak já letím tady s Chromaždem a dole. Čiže rozmýšľam, že pilot by mal mať koľko slov. Pilot by mohol mať, tak pilot by mohol mať 2 slova, povedzme, dobre. Letuška by mohla mať 5, dobre. A vy by ste mohli mať tým pádom 1 a 3, hej, robte si to ako cestujúci, ak chcete. Já mám 1. Dobre, čiže ty máš 3, ty máš 1. A pilot má 2. A já mám 5, vole. No. Co je mám povědat? Však to už je. A tam nemáš žádný slova, tam ty vole, já mám V případě poklesu tlaku, když ještě budeš mít problémy, že to máš. Ale myslím, až si vy tam nemáte málo slov, ty vole, v kokpitu. My letíme na dovolenou, my můžeme tolik slov, kolik chceme. Počkej, tak já dám tady ještě kokpit sem, na začátek, jo? Jo. OK. Tak už vím, proč to letadlo padá, pak. Když si my sedíme v letadle a kokpit je tam, Vede se to asi za leteckou společnost. Toto je Boeing 777, evidentne. Dobre, každopádne teda tie rozdelenie slov sme urobili preto, že len tento počet slov môžu používať herci, viac nie, ani menej, hej? Presný počet slov, kde Michal ako pilot má 2 slova, Richard ako letuška má 5 slov, a teraz si to chalani rozdelia. Jeden bude mať 1 a pokiaľ viem, tak Olga má 1 a Iggy má 3, hej? Čiže dámy a páni, nech sa páči, začína sa pár slov, teď. Kurva! Vážení cestující, vítám vás tady. voda. To je vejška. Dívej. No, teď jo. Co se stalo, pane kapitáne? Je to špatný nebo ne? Já mám 2 slova. Já mám 5, ty vole. Tak počkej. Dobře, počkám, až to řeknu. Hory. Možná budu zvracet. Pytlík. Ale kde je? Máme problém. Jaký problém přesně konkrétně myslíte? Počkej. Zazvoním na letušku. Slečno. Někdo zvoní. Slečno. Tak řeknu, že nejsem doma. Máme problém! Vyřídím problém s cestujícíma, jo? Hovno hoří. Ne moje. Hovno snad nehoří, to se. Voca zhoří. Plameny. Jdi tam. To snad ne. Moment, jdu tam a vyřídím. Hrozně to drncá.
Počkej, Dobrý den, vážení cestující. Co? blití. Blití samozřejmě do pytlíku tady. Není. Tam není pytlík? To ne. Ano, správně. Vy už jste jeden použili, Nepoužili. takže vám tedy chybí pytlík. Hledám padák. Děje se něco, kapitáne, opravdu. Jo. Pojďme si to říct. Řekni jim, Co jim do prdele mám říct? že máme. Slečno, Ano, poslouchám se v jedno ucho. plameny. Kdo teď řídí? Ty vole, no jo. Můj kamarád. Jeho kamarád, to snad stačí. To jsem klidnější. Kam letíte? Luboška. Jako loď. Predstaviť si v reálnom živote, že za tebou príde pilot sa spýtať, kam letí. Jenom tak, abys měl představu, tak to bylo lítou. Ja som raz cestoval z Košíc, z Zábavy sme točili do Prahy a taká pani Slovenka sedela pri mne a celú dobu tak akože som mi chcela nejako prihovoriť, tak asi po 15 minútach sa ma spýtala, že kam? Do Prahy? Ja hovorím, že ne, že len tuto niekde, tuto pôjdem asi do Bystrice. Lietadlo väčšinou letes budú, áno, budú. OK.